Zárit, Spařani. Máme tady poslední dvě lokace v Unlimited Seek and Find. Takže jdeme na to. Čím to si dáme? Toho nebo to, nebo Austrálii, ale... Dáme si Austrálii a tohleto si necháme... No ne, obojí v Austrálii, ale dáme si tady ty skály. A tamto si necháme jako poslední. Takže kempování odstanem. Radio! Dvě masky. To vypadá jako maska. Nevím, tady si počítají tohle, ale to asi těžko. Tohle je spíš nějaký totem. No zkusit to můžu. Joho, no maska to byla. Takže sword, tohle je dýka spíš. Tady je sword. Dva bumerangy. Jen tady, tady. Henco. Takže to je ruční pilka. Nebo vlastně pila by to mohla být. Ale spíš to bude taková ta malá. Jakoby na to, třeba na kov. Nic. Ty vole, to je bínec. To je bordel jak prdeli. Jen co? Co tohle? Nic. No tak to je zase někde zašitý, takže teďko na to seru. Horseshoe. Horseshoes, takže to je podkova. Lepší si udělat věci ty jako víte na 100%, než tady něco hledat. Tak třeba zjistíte, že to tady ani není. Je to zase mělo jakoby jiný název, jo. To se mi už stalo kolikrát prostě. Takže jebat na to. Takže máme horseshoe, tady nějaká krána, kterou vidím. Plate, takže talíř. Na čpici. Pes, aha, to je klokan, tady je pes. Monika. Klub, jo. Kurva draký, zkusíme. Kloč. To je taková jistotka. Klíč. Tady je klub. Klíč je jako vedle, scissors. Jsou tady. Baby lion, jo. Nějaký malej lev. To je tady. Ty to tady vidím se na poprvý. Magnet. Takže typewriter. Tyjo, to taky bylo v Resident Evil. To je starý psací stroj. Tadyhle, vypadá skoro víc nejde. Gitar. Tyjo, to je krásně vedle sebe všechno skoro. Lizard. Rifle, to byla tady. Pirátská lepka. Pak jsme ji viděli tadyhle. Mok, to bylo něco takovýhleho. Tohle. Vret. Porcelánová nějaká. Mísa. Hele, snake, dáme snakea. Hadáka. Jsem viděl to hajzela. Ty hajzel. Tadyhle. Telefon, ten má tady. Handbell, to je zvonek, ale mi se spíš víc líbí tady ty starší věci, jako třeba tady na těch obrázkách, jak jsou, než třeba ty nový, třeba to byl nový mobil, jo, nebo tak něco, tak to je ten starší, to je prostě pěkný. Ty to lepá kupilovaná brokovnice. Opa světa, to je tady, sečlo. To je taková ta kabela. Nevíte, kolik prostě výrazů může být prostě jedna věc v angličtině. Takže excaterpillar, to mi teda, než jsem si zapamatoval, že to je motýl. Wrench, to je tady ty sykovky.
Trumpet. No tak to nevím, jestli byla Trumpet, Far Bellows. Tohle. Oil Can, takže olejnička. Olej, vole, olej, vole, volej, vole. Kde máme olej? Někde v říti zase, kde jinde? Oil, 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 oil. Vidím hovenc, takže asi dáme další tamburína. To je tady. Cigarette pack, takže to je nějaká kapka. Soldier. No, až to bylo tady trochu vyzbíraný, tak pak už to bude get. Watch. To jsou hodiny, hodinky, tadyhle jsou. Spin to hladko medle. Pak nějaká váha. Váha, váha. To se mi nějak nezdá, že by to byla váha. Měří jako weight, nebo jestli to víš. Weight je myslím, že váha. Lžíce. Tohle asi nevím, jestli je lžíce. Jo? Tak tady asi jo. Tady je váha. Stamp, známka, jasný, Googles. Tady Google, vole, stereo speaker. To máme tady, pořádný subáče. Tržkem. Srdce. Takže dvě hrnky na kafe, nebo něco, v čem se dá vařit kafe. Tyjo, tohle je spíš nějaký mixer. To ono, takže dva klokani. Tady jsou dva klokani, jo. Je tady další. Šukřuska. Větrak. Tak, co nám tady zbylo? Samé pičaviny. Takže waterbug. Water na vodu. Jsme tohle. Ne, porcelánový, to bylo porcelánový, jo. To je právě koťongu z plastu tady na rohu. Pak tu máme Henso. Tu Henso jsem teda taky nenašel ještě. Tady je. Gramofon. Tady je fan. Soccer ball. Tady je tadyhle. Otvírač lahví. Ta aladinová lampa, kde pak ji máme. Což jsme mohli možná zkusit ty páč. Aladinová lampa, ty vole, tak kde je? Klobouk nic. Kasino chip. A to tady nasázím, vole. Ty, toho jsem ani neviděl. Namrskám, vole, a nazdar. Takže ještě 10, no, takže to už bude všechno. Ty na mapě jich je tak 10, normální hře. Ty vole, já jsem... Jo, tu Olken už tam byl. Takže Rap for Evish, takže poslední... Ta Aladinová lampa. No, ty vole. Tadyhle. Jsi říkal, že u toho nebe nic nebylo. Tak. To je za náma a už tady zbyla teda poslední. Ty už máme skóre přes 4 mega. Vidím poslední a pak si dáme normálně pokračování příběhu. Takže se mějte a zdárec.